Rodiče mají nově v Litoměřicích také další zajímavou alternativu pro základní vzdělání dětí. Začala zde působit Valdorfská iniciativa, tedy školský systém zaměřený na individuální rozvoj osobnosti dítěte. Ve škole již proběhly první zatím předběžné zápisy. Plánované otevření základní devítileté školy Valdorfské chystáme na rok 2015-16, to znamená ne toto září, ale to další září, tak spíše taková zjišťovací setkání o tom, jaký je vlastně zájem a jakou formu by škola mohla získat. Základní škola Valdorfská bude zařazena do sítě valdorfských škol v České republice, spolupracujeme s asociací valdorfských škol a rádi bychom prostě dali vznik normální devítileté škole. Prozatím to vypadá tak, že v počátku svého vzniku první třídy budou třídy malotřídní, to znamená sloučené ročníky, a předpokládáme, že škola se rozroste do běžných počtů dětí ve třídě. Valdorfská škola si připravuje své prvňáčky už v projektu, který je zaměřený na předškoláky. Lesní klub Svatojánek chce děti vést mimo jiné také k lásce k přírodě. Rádi bychom v naší škole nabídli, kromě věcí, které požaduje valdorfská pedagogika nebo které zaplňují tento rámec, i častější pobyt v přírodě. Plánujeme 1 až 2 výukové dny v týdnu v přírodě, v místech, kde děti mohou mít své zázemí, a rádi bychom, aby ta výuka probíhala zkrátka venku z různých předmětů, nejenom přírodovědných, ale i matematika a další předměty.